Nazdar lidi, tady kaši a vítejte u dalšího dílu z uh, Feed the Beast, Retro, naší modované Skyblock série. Jak víte, tak uh, se tady docela dost změnilo od minulého dílu a všechno vám to vysvětlím. Každopádně pokud jste minulý díl neviděli, tak odkaz bude tady nahoře, však to znáte a můžete se na něj kouknout, aby vám nic neuteklo. Tak, ale uh, mimochodem jsem úplně zapomněl, že se dveře dali otevírat levým tlačítkem. V téhle verzi. <laughs> Nicméně, tady jsem si udělal takovou malou AFK budku, čili budku, kde můžu v klidu pobývat, aniž by mě něco tady zabilo. Já jsem tady trošičku, trošičku útěky mobů, takže jsem to tady musel osvětlit, zapomněl jsem to osvětlit tamhle nahoře. E, potom jsem tady měl ještě hlínu neosvětlenou, takže tam se mi všude spavnovali mobové a nebylo to úplně fajn. Každopádně, e, od minulého dílu jsem si tady postavil takovou komůrku, původně to měl být spavnet na pavouky, e, Bohužel díky mechanikám 1, 2, 5 vanily, e, všechny moje pokusy udělat nějakou nějakou, dejme tomu fungující farmu selhali, tak jsem jednoduše udělal takovouhle místnost, která potom měla následně sloužit i jako spavner na endermany, takže jsem ji udělal nebo tak, tak jsem mi udělal tři bloky vysokou tady jsem udělal schůdky nebo schůdky, prosím tě, na kaši. <laughs> Udělal jsem tady dvířka, by se jednoduše mobové na mě nedostali. Mohli na mě takhle koukat touhle škvírkou, ale jinak se na mě nemohli dostat. Každopádně, tohle to jsem... Zprovoznil, všechno fungovalo v pohodě, teď to mám osvětlený, protože teď to používat nechci. Tady tu zátočinu tady mám, tuto tu chodbičku tady mám kvůli tomu, aby tam byla větší tma. Každopádně, podařilo se mi získat enderperlu, String a uh, spider eye. Víceméně jsem tam chodil docela často a furt tam byly jenom skeletoní a zombici a pak jsem tam jednou, nebo vlastně pak jsem byl osvětlit tamhle celou pyramidu, dával jsem tam torče, aby se mi tady líp spavnovali mobové. No a když jsem se vrátil, tak tam byl Enderman, toho jsem zabil, vypadla mi Enderperla a když jsem se otočil, tak na mě zezadu skočil pavouk, a já ježíš a bla bla tak jsem ho zabil a vypadlo z něj tohleto. Čili všechny tyhle ty tři věci já teďko naučím náš systém, Hlavně tuhle tu, oh, Výborně, na to jsem se hodně těšil. A potom tuhle a tuhle. Tak, tohle tu můžu naházit sem. Enterperlu budeme potřebovat, protože. A protože uvidíte. A, nebudu předbíhat. Každopádně. A, už zase říkám, každopádně. Dobře, nevadí. A... Ještě další změna, která tady proběhla od minule, byla to, že jsem si vlastně ty dva, tyhle z ty kolektory umístil. Já jsem je měl v trade truhle, ale nějak jsem je zapomněl na konci dílu umístit. Každopádně všechny mi tady sbírají energii. Do těchhle z těch jsem dal, co to bylo? Gunpowder? Ne, Glowstone. A už tady mám Blaze Powdery, ono vždycky to dojede. A když je tady stack, tak se to zase ping, takhle přehodí a jede to na další cyklus. Kdybych chtěl, nebo zjistil jsem, na co je, je tohle to tlačítko, když bych chtěl, aby se mi tohle to zastavilo na tomhle, tak tam dám tohle a ono to ono bude vlastně, nebo zůstane to na tomhle. Tak. Čili to je tam jako takový cílový bod referenční. Uh, každopádně nechal jsem to tady běžet. Uh, tady do toho jsem si dal uh, Kleinstar a nechal jsem si ho jednoduše takhle dobíjet. Uh, teď tady máme 13 000, ale měl jsem tam uh, o něco víc. Já už jsem to několikrát vybíral. Uh, takže tak. Uh, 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 uh. A, jsem vybíral... Ježišmarja, jsem se tu zamotal. Uh, jinak jsem vybíral uh, dropy z mob farmy. Tady jsem si udělal druhou tuhle tu čestku. V jedním mám diamanty. Uuu, stah diamantů. Hm, výborně. V druhý si dělám gunpowder. Jednoduše sem občas naházím nějaké věci, které nepotřebuju. A, a jinak se mi sem doplňují ty kobly. No, a do čeho se pustíme dneska? Tak dneska se pustíme do questu protože, nebo nejenom do questů, ale začneme questama. Protože je tady jeden, který vlastně my už můžeme v klidu splnit, a to tenhle ten Squeezer. když se kouknu na to, jak se Squeezer dělá, tak dřív nám na to chyběl cín a bronz. Teď už máme jednoduše přístup k oběma variantám kovu, takže, takže to už není problém. Takže já si to tady takhle zařídím. Vezmu si tady jeden diamant, to by mělo stačit, a rozložím ho. Vezmu si ještě. Tak, to by mělo stačit, a nějaký cín. Tak. Šest by mělo stačit. Tak, a co na to bylo ještě potřeba? Sklo a. Jo, to je všechno. Čili sklo si ještě udělám. Tak. Sklo. Ding, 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 ding. Zase pár skel. A ty já si tady hodím sem. Tak. Jsem. Tak. No a teď už bychom teoreticky měli být schopný vytvořit tenhle ten sturdy casing. Nebo sturdy machine. Ten nemá e EMC hodnotu nebo EMC hodnotu. Každopádně, když k tomu přidáme takhle tin a dvě skla, tak máme squeezer. Tenhle ten squeezer, ten pokud se nepletu, a já popravdě vůbec netuším, ale myslím si, že squeezer z různých semínek dělá olej. Je to z modu, ve kterém jsou včely, ale ty včely tady, pokud vím, asi nemáme. Každopádně, to jsou všechny mé znalosti ohledně squeezeru. No ten squeezer teď můžeme jít a odevzdat. Tak, už tam skoro budeme. Tahle ta pyramida. Už se nám začíná, už se nám začíná trošku osvětlovat. No, dobře, hodíme tam squeezer. Uí. Tak a schválně zase, zase typujte, který z těch světel se nám rozsvítí. Já bych si typnu, že to hnědý. A nebo to černý, černý, černý by to mohlo být. Hnědý, dobře, dobře, tak hnědý. Uh, každopádně hnědý by měl být někde. Kde je hnědý? Tamhle, že by. To, by? to by možná mohlo dávat smysl. Uh, ono by to obecně asi mohlo dávat smysl, protože. Tady byly tři, tady byly tři a to. Jo to možná, možná je systém, možná v tom je systém, to je, takže to je dobře. Tak někdy by teoreticky měl být tady. A je to pravda, takže já si vezmu tady uh, Nikolajt, OK, a Klej. Na Klej jsem se těšil, protože ten budeme potřebovat uh, vlastně na další, další quest, kterým budeme pokračovat. Ještě Maria, já tady vždycky se bojím, že spadnu kort s těma věcma, co nejdou nahradit. Uh, takže to by nebylo úplně dobrý. Tak, Nikolajt, uh, bude asi palivo, dobře, v tom případě si to vyberu takto. Mimochodem, vypadnul mi i luk, takže už máme přístup k luku. Luku, jsem tu otec. Uh, no, to je zase bince. Každopádně, Nikolajt, uh, fajn, a klej. Super, tak. Uh, to takhle vyhodím, a budu chtít trošku víc kleje. Uh, v tom případě bych si mohl... Uh, no, já bych si mohl udělat tohle. Dost? Ne? Tak počkat moment. Tak. <laughs> uh, taková rychlá operace. Každopádně, uh, Nikolajci tady umístím, s tím zatím nevím, co dělat. Každopádně, uh, ten klej si nechám vypalovat tady, ne, tady, tak. Uh, ohledně toho solárního panelu, uh, nikde jsem to nedohledával, akorát jsem to zkoumal a zjistil jsem, že když do něj dám uh, nabíjecí baterku, tak uh, se mi dobije. Čili v, to v podstatě znamená, že tenhle ten solární panel asi umí dobíjet jenom takhle do toho slotu. Uh, když bych si napsal tady solární panel, tak on je tu ještě low voltage solar array, to je hrozný dostat přes zuby. Každopádně na to je potřeba 8 těchhle z těch solárních panelů a na to je bohužel potřeba 8 generátorů a 16 elektronických obvodů, což není úplně lehký na Takže já si to někdy zkusím v offscreenu připravit, ty suroviny, a potom si to někdy vykraftíme a uvidíme. Každopádně zatím nějak Vyloženě opravdu nestra nestřádá nestřádáme. Uh, nestrádáme, co se, co se paliva týče, takže můžeme prozatím používat to uhlí. Uh, dobře, takže já se skočím ještě podívat, co to vlastně bylo za ten další quest, který budeme dělat. A pokud se nepletu, tak to byl Frame Motor a nebo Ender chestka. Na tu Ender chestku samozřejmě budeme potřebovat tu Ender Perlu. Hmm tak šup, ender. tak ender čestka na to potřebujeme jednu čestku, blaze rody obsidian a vlnu vlnu naštěstí už taky máme přístup, protože mi padla, padnul ten string z toho pavouka dobře a frame motor tak tam jsem koukal, že na to, aby jsme získali bras což je mosas v překladu, pokud se nepletu, tak budeme potřebovat tuhle tu f prostě tu pec. A na tu pec právě budeme potřebovat klej. Dobře, takže to vezmeme po pořadě, aby jsme s tím dneska trošičku pohnuli. A teď mi tak jako dochází, že tady nemám osvětlený tenhle ten oblouk torčkou. Každopádně, co jsem to chtěl? Chtěl jsem udělat... Um, Já, ja, tohle. Uh, string. A uh, vezmu si. Čau. <laughs> uh, vezmu si tady jeden diamant. se mi nechce, když tam máme takhle hezký stack, ale. Uh, ale, ok. Uh, uděláme si. z dva tři 4, raz dva 3, že Tak, dobře. Uh, uděláme si tady. Tak, tři vlny. Vlnu uh, se naučíme, takže super. A ještě si tady můžu vzít... Ještě ne, ano, počkat, moment, tak to asi úplně ne. Uh, Potřeboval bych... Uh, no tak už to mám takhle. Dobře, uh, takže takhle a uděláme si postel. Konečně máme postel. Nemáme postel? Jak si já postel? Proč tam hásím kobl? Dobře, v tom případě chápu, proč mi nešla udělat postel. A postel si umístíme někam sem. Tak. Nemůžeme spát, když jsou v okolí nepřátelé. Dobře, v tom případě si umístíme. Tady je takhle hezký postromeč. Pod stromeček, máme postel pod stromečkem. Dostali jsme i k ježíšku. Nebo od ježíška. Dobře, takže jsme se vyspali. Máme způsob, jak přeskočit noc, což je super, pokud budeme používat třeba například ty solární panely a tyhle ty věci, aby nám to neustále sbíralo nějaký sluneční svět. Tak, další věcí bylo, že chceme udělat ender čestku. Že ano. Uh, takže uh, já si to zase najdu interčeské, budeme potřebovat čtyři blazerody na to bych se zaměřil, takže uh, ještě ještě mě napadá, že jsem si mohl um, jo, dobře udělat uh, tu vlnu tak, jedna vlna, tak, dobře uh, potom tady jsem měl tu blaze rod a v tom případě bych si mohl vybrat tohle a takhle uh, blaze rod je palivo to znamená, že já asi předělám tohle um, tak a vezmu si raz, dva tři, čtyři tak si vyberu zase zpátky v gunpowderech. tak, uh, budem potřebovat potom ještě jednu enderpadlu, kterou mám tady ale pro jistotu si udělám ještě jednu, takhle. Tak, děkuju. Uh, co? <laughs> Moment. Uh, jo. Tak. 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 Dobře. Uh, čili já si to takhle hodím sem. A uh, co tam bylo ještě? Truhla tam byla, pokud se nepletu? Uh, truhla. Truhla, ach jo, e, dobře, takže v tom případě, ne, ne, moment, tak, raz, dva, tak, uděláme si tady truhlu e, ručně, tak, truhla, e, dobře, a ještě obsidián vlastně, takže, e, obsidián, ne, dobře, Ach jo, tak já to, a ah, tak, jeden, druhý tak, super, uh, tak, tak, šup, šup a zpátky. Dobře, uh, měli bychom mít teoreticky všechno, co bychom měli mít, to zní docela <laughs> docela logicky, já se omlouvám, že dneska trošku blábolím, ale je na mě trošku, nebo ne na mě, ale je už trošku pokročila noční hodina. Každopádně, uh, máme Enter 6, což je super. Enderčeska funguje na tom principu uh, jako normální Enderčeska, že v, v podstatě, kdybyste měli druhou, tak uh, se sdílí ty inventáři, co jsou vevnitř. Uh, tahle, ta modovaná, má jednu hodně, hodně dobrou výhodu, alespoň co tak znám z videí, uh, že si ji můžete obarvit. Tady vlastně tří. Tří číselná, no dobře, čísla tam nejsou. Každopádně je tu e, třímístná barevná kombinace, kterou můžete obarvit barvivem. A podle toho, jakou kombinaci tady zvolíte, tak podle toho e, budete muset nastavit tu druhou, aby se spárovali. Tak, každopádně. E... E... Halo? <laughs> ne! Dobře, e... toto. Halo? Dobrý. <laughs> Už jsem se trošku bál. Tak, uh, proč mám muset pořád 64 kleje? Proč jsem to. Jo, já jsem to dal vypalovat. Dobře, tady máme nějaké bliky. A... počkat moment, možná tohle to bude stačit. Minimálně uh, bych to mohl udělat takto. Tak. A. Takto. Tak. Uh, dobře. Ale, uh, my si teďko skočíme odevzdat, odevzdat tenhle ten quest. Tak, Ender Perla. Ne, Ender Perla, Ender Čestka. Tak, hop. A co se nám rozsvítí? Teď bych typoval, že se rozsvítí tohleto. Hm? Hm? no, ano, ano, takže červená a to by teoreticky, pokud tomu systému, jakž tak, trošku rozumím uh, tak červená by měla být tady vedle uh, té zelené tady přesně, ano uh, sugar cane soul sand a nether wart, mm, výborně, uh, v tom případě to je super a já se pokusím zase s tím nespadnout uh, tak a běžíme uh, tím naše farmy fungují více než dobře. Je to jako namazaný stroj to jede. Koukneme se, jak jsme na tom tady s bonemílem. Já jsem to uh, před natáčením. nebo hmm, relativně před natáčením jsem to vyprazdňoval uh, A máme toho tady zase velmi hodně. Super. Takže uh, vezmeme věci, které jsme dostali. Uh, Sugarcane, Soul Sand a Netherworld. A uh, hmm. Z toho by šli udělat uh, vyloženě dobrý farmy. Uh, já si tady ještě trošku namnožím sugarcane. Tak, uh, udělám si z toho papír. Tak, a uh, ještě si z toho udělám cukr. Ten taky ještě nemáme v systému. Tak, tak, uh, tak. Dobře, a uh, dobře. Tak, když jsme někdy potřebovali něco z toho, tak víme, kde to najít. Každopádně, teď si udělám nějaký briky. Tak, tak. A tohle to si hodím někam sem, jako referenční bod. A z briků, já jsem jich teda potřeboval jenom 8, si uděláme tohle tu Alloy Furnace, což je, což je taková pec. A tuhle listu pec bychom si mohli umístit třeba třeba zrovna někam sem. Tak, já si dám takhle. Toto a na to si dám toto. Dobře, tahle lista pec teda umí dělat různé, ne sloučeniny, ale, ale slitiny. Jo, slitiny je to správné slovo. Já si tady vezmu toto. Toto, toto a toto. A předělám si toto na toto. Dejme tomu 32 kousků, aby jsme zase hned tak nemuseli běhat a doplňovat. Toho. Tady si, tady si dáme ještě, vezmu si nějaký ještě a hodím je tady do generátoru. Tak, prosím. No, a teďko my budeme chtít. Uh, v podstatě moment. Ne engine, ale motor. Tak tenhle ten frame motor. Um, a na ten budeme potřebovat. Uh. Dobře, dobře. A tady přijde na řadu ten nikolit. Dobře, velmi dobře. Každopádně, my budeme potřebovat napřed získat brass ingot, Bohužel nemá EMC hodnotu, takže. Budeme muset tuhle z tu Eloy Fornis používat docela častěji, ale je to jeden tin a tři kopry. Uh, dobře, v tom případě. Uh, tak uh, a tak, uh, tak. Tak, uh, tak. Tak. Uh, já si sem dám toto a udělám si šest těch z těch a dva tyny. Tak. Aspoň takhle si myslím, že to bylo. Je to tak? Um, moment. Hallo. <laughs> uh, Halo. Jeden tin a tři kopry. A ah, já jsem tam dal bronzy. Špatně, špatně. Dobře. Uh, místo bronzu chci kopr. Uh, tak a tohle si vem. Tak, mimochodem krásně funguje pořád ten systém. V podstatě vidíte, že tady pořád máme jenom jednu čestku, kde máme nějaký pinec, ale jinak, jinak máme všechno, všechny naše věci. V podstatě tady, ale hlavně tady. <laughs> tak, mezi tím, co se to bude vypalovat, tak bych trošičku, Ježíš Maria, už natáčíme hodně dlouho, jsem se trošku rozpovídal, ale chtěl bych udělat ještě jednu věc. A to je tady. Tady si vzít naší Klein Star. A tady si vzít, no, to tady můžu nechat. Aspoň si to myslím. No, dobře, já si tohle to vezmu. tohle si vezmu, a tohle to si vezmu. Uh, z tohohle... Jo, no se mi to tam plní. Dobře, uh, z tohohle, z tohohle a z tohohle. Jo, z tohohle si ještě musím vzít věci. A teď to jednoduše takhle vykopu. Tak. Tak. A uděláme si, uděláme si ten pokročilejší doufám, že stihneme dneska v dnešním díle toho víc každopádně, z Energy kolektoru se potom dá vylepšit kolektor na Mark 2 to je to MK2 pomocí Glowstone a Dark Matteru Dark Matter je Eternalist Fuel který já bych měl mít u sebe, protože to je nejvyšší stupeň tohohle všeho možného a já jsem ho vlastně ještě za... nestačil naučit náš systém uh, jo Protože takto, takto, ano, a máme ho naučený. Uh, já bych teoreticky mohl udělat tohle, tak, a z toho Aeternalis er fuel Fuelu, uh, si potom uděláme ten dark Matter, stačí nám 8 kousků, doufám, že to vystačí, pokud ne, tak můžeme použít. Tohle je to všechno. V podstatě pro ten účel jsem to dělal, ale osm kousků už máme tak. Dobře. A co tam ještě bylo? Dark matter a Ježíš Maria Block of Diamonds. Dobře, dobře. Dobře. Tak jo. Tak, tak. A je to. Nemusíme to ani kraftit. A teď uděláme tohle, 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 tohle a tohle. A máme tady Dark Matter. No a to je samozřejmě naposledy, co jsme okraftili, protože my ho takhle jednoduše naučíme náš na systém. Každopádně 139 tisíc je opravdu hodně velký množství. Uh, každopádně, každopádně... Já bych ale chtěl ještě udělat Glowstone. To bych mohl udělat vlastně z tohohle... Uh, toho. A ah, já už ho tady mám. Takže kolik potřebu kousků? Uh, potřebu šest kousků. Tak uh, udělám si jich trošku víc. Tak minus 69, jak jsem to udělal. Uh, dobrý den. 64 minus 5. <laughs> Možná jsme uh, jeli trošičku na dluh, ale nevadí. Nevadí. Uh, No a teďko e, nám stačí vlastně použít jednu tyhle tu, jeden tenhle ten Energy kolektor dát okolo něj takhle Glowstone a nad to Dark Matter a máme kolektor MK2. Tak, e, já to tady postavím vedle sebe, aby jsme si ukázali v podstatě, e, jak se to liší. V rychlosti. Takže tady máme ten lepší, tady máme ten horší, ten horší, a neříkám, že je špatný, běží takhle rychle. Ten lepší běží takhle rychle. Dobře, ale já udělám jednu věc a to bude to, že tohle to skopám, nebo skopnu, a vlastně vezmu si ještě. Dejme tomu tak polovinu, možná, možná ještě trošku víc našich diamantů, proto jsem je tady střádal a všechno tohle to rozložím. Tak, uh, já jsem se ho nenaučil, dobře, dobře, v tom případě, v tom případě, hmm, no, v tom případě uh, já si ho půjdu uh, skopnout a naučit se ho. Tak... Uh, ale ještě předtím z ní takhle vytáhnu energii. Dobře, uh, rozbijem to. Tak, už jsem se bál, že mi spadne dolů. To by byla docela drahá sranda. Ale, ale, no. <laughs> Nic tady není nenahraditelné v této fázi. Jenom věci, co dostaneme z questů. To je nenahraditelný, bohužel. <laughs> tak, a proč, proč já tady s tím běžím? Když si chci udělat ještě další. Uh, takže uděláme si tady jeden. A máme dva. <laughs> super uh, takže máme dva a ty můžeme ty můžeme položit sem a oni nám budou generovat zase IMC. tak uh, Zase samozřejmě takhle rychle, když tam dám tohle, tak oni se spojí a budou generovat dvakrát rychleji do jednoho bloku a budou nám nabíjet naší Client Star. Já bych, <laughs> nevím, proč jsem to řekl takhle, já, <laughs> každopádně já bych ještě si rád udělal jednu, ze zbytku, no, moment, moment, Tady máme 13 diamantů, tak uh, bychom si mohli udělat uh, tohle. Na no tohle potřebujeme ještě něco málo, takže um, hm, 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 co pak tam hodíme. No, já si myslím, že bychom mohli skočit pro nějaký uh, bone meal. Tak, ješi Šmaria tady ho zase je. <laughs> tak, ale to je dobře, na druhou stranu. Tak, uh, názíme ho uh, z, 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 takhle sem. Já to většinou radši házím do té čestky, protože tam to můžu naházet se shiftem, ale museli bychom čekat, až se to předělá. A to si myslím, že by bylo zbytečné čekání, takže to udělám takhle. A máme čtyři. Já si myslím, že fajn. Tak, v tom případě nám tady budou teď generovat energii tyhle z ty čtyři generátory. Tak a tak. No a... No, já si myslím, že tohle to běží docela dost rychle. Uh, tohle to je mimochodem ze tří, z těchhle z těch dvou, a myslím si, že tenhle ten si to generuje sám pro sebe, protože ono to vlastně jakoby generuje jenom bloky, co jsou vedle toho, takže uh, chápete. Tak, já bych teoreticky mohl tohle to umístit sem. A v tom případě by se nám to tady generovalo ještě možná rychleji. No, takže. Asi tak, ale já nechci, aby se nám to generovalo takhle rychleji, já chci tohle, a umístím si do toho, dejme tomu třeba glowstone. Tak. No, čili to je náš lepší způsob generování toho. A já koukám, že už točíme docela dost dlouho. Takže na. Frame Motors asi dostaneme až v příštím díle. Každopádně, uh, no já si myslím, že dneska, dneska jsme toho zase stihli docela dost, i když mě, mě tyhle ty díly hrozně, hrozně rychle utíkají. Já než řeknu, co jsem udělal v offscreenu a než, uh, než tady vyřídím pár věcí, tak mi přijde, že ta půl hodinka uteče hrozně rychle. Každopádně nemůžu ty díly dělat uh, delší, i když bych sám rád a vím, že by, vy byste taky, taky rádi, ale mám uh, oskoušený, že pak na to kouká uh, hodně méně lidí. Takže já si do příště do, v offscreenu připravím uh, něco na ty solární panely a pustíme se potom do uh, těch dalších questů, včetně toho uh, motoru. Tak a já se tady s váma pro dnešek už budu muset bohužel rozloučit. Mějte se hrozně moc pěkně a ahoj.